Ale já mám guláš. Tak já ti pomůžu s tím národním. Jo, no, tak se jo. Jak jsi měl v práci? Ej, ušlo. Co ty? Jo, dobře. Ale šéf zase nadával, že někdo odešel dřív. Aha, a kdo to byl? Zlato, kde je ta sůl? Co jsi říkal? Já se zrovna převlíkám. Jak to, že jsi zase nakoupila sůl? Prosím tě, nekaž mi náladu, dneska mám třídní schůzky. Doufám, že nemusím být dneska s tebou. Paní Šrámková, taky se chystáte na třídní schůzky? Jsem tady správně v 7C? Jo. Ano. Já jsem tak nervózní, jestli tam bude ta čtyřka seřený. Tak z čeho ji čekáte? Ze země písu, z čeho jdeme? No, na žiříček bude něco na jedničky. Ale hlavně, ať ten náš Jonáš nepropadá. To bych mu takovou flágl. Dobrý den, vítám vás na třídních schůzkách 7C a první, čím začneme, je prospěch. Moc vás nepotěším, takže vás budu volat jedna po druhé. No tak to doma teda uvidí. 1, 2, 3, 4, 5, 4, kolik máte vy? No, naštěstí žádnou, ale na vyznamenání to ne. A náš hříček má samé jedničky! Tak to by bylo pro dnešek všechno. Tak já se s váma loučím, přeji pěkný zbytek dne, nashledanou. Mě, teď bych si dala takové kafe. Platí, jdeme ke mně! Tady bydlíme, zvu vás všechny na kávu. Tak to si na kávu? Já si na kávu. Já si na kávu. Já kapučím. Já instantní, ale hlavně bez mě. Já bych chtěla. Ani nevymyslela tolik lžiček. To jsem potřebovala. Moje řeč. Nevím jak vy, ale já to bez kofeinu nedávám. Já navrhuji, ať provedeme ještě jednou ty třídní schůzky. Já jsem slyšela, že ta učitelka prý nedržuje žáků, ale mojí Sáře, té ne. Za to mojeho Aleška, to má ráda. A jak je na tom tvůj Jonáš se známkami? Ale je to marné. Mluví jako Havíř a se známkami je to stejně. Jo, fakt nevím, to má Evča. S tou tříska tak ta puberta, už nevím ani co dělat. No, hol s tím nic nenaděláme. Děti nám stárnou. To mi povídej, teď jsem ho tlačil v kočárku a už mu je 13. Přesně tak. Dá si ještě někdo kávu? Já prosím. Jo. Paní Šramková, jak vy to děláte, že tu kávu máte tak dobrou? No to je tajný recept po babičce. Paní Šramková, my se tak máte, že ten váš se ohání v kuchyni. Můj jenom leží na gauči a chrápe. No já si umím vybrat. Tak guláš se dovařil a trochu se nám připálil, ale dá se někdo? No raději jim ho nedávej, došla nám sůl. To není stejně zdravá, já si ho vezmu i tak. No to mi povídej, to moje artróza. Artróza, já mám každý den migrénu. To mi ani neříkej, já bez prášku na spaní ani neusnu. Já taky pořád obcházím doktora. Ženské, musíme si zvykat, už než jsme nejmladší. Už víte, kam dáte ty svoje děti na střední školu? Já jsem ty nabídky procházela a ta naše Katka se na nic nehodí. No ten můj Jirka je malý genius. Má samé jedničky, žádná poznámka. Ty se máš. Co, jaký máte názor na ty kroužky mimo školu? No, moje Evička, tak chodí. Do juda, na plavání, do keramiky, do malého pudila a... No už je pozdě. Děkujeme za guláš, ale už bude asi čas jít. Děkujeme za uvaštění. Naschledanou. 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 A příště u nás.